Protože poslouchej, když normálně jde dolů a ty to vrazíš tady, to je hrozná dřina. Spojím si to do kříže a hodně nové volnostářský. Ty jsi mohl udělat tam takových bodů na to. Kdyby to rozsekal ty vole poslední, a tak já to nemám. No ten, co stojí, Omluvma tam je, žádný náznak. No, to letíš moc potakně, jo? No já Dáš ty bacha na to. Pojď nahoru. Nenechávej tam tu hlavu, to neutáhneš. Do pasu musíš jít. Nech tam tu pravou ruku. Dás, musíš to roztrhnout. Miro, roztrhni to, tam kde máš prsty. Roztrhni to, kde máš prsty. Na zápěstí musíš to roztrhnout. Nedáš nic, hlídej si tu pravou stranu. Hlídej si to. Miro, zvedni se. Roztrhej to, musíš to roztrhat. Drž tu ruku, drž tu. Dobrý, Miro, dobře. Dobře, Evo. Nedáš nic, Miro, nechlápej tam. Naopak, je to 5-0. Prohraj, na vodě je to 3-1. Pojď, Miro, pojď! Musíš tam jít! A